Vážení diváci, vítám vás u dalšího pokračování Hantecu na šaukli, neboli rozhovoru na houpačce. Mým dalším hostem je Valdemar Plch, což je známý brněnský moderátor a zpěvák. Ahoj, Valdo. Ahoj, já zdravím, Honziku, tebe a všechny diváky této velmi sympatické televize. Velmi sympatická televize, natáčíme odpoledne, oba jsem vylezli z bazénu, je to na nás ještě vidět. Já bych hned přiskočil k těm otázkám. Valdo, co ty a Hantec a co ty a hudba? V podstatě, kdy jsi zjistil, že tě baví hudba, kdy tě baví moderováním? Čím jsi byl dřív, moderátorem nebo zpěvákem? Samozřejmě, že já jsem byl registrovaný zpěvákem už od roku 1969, kdy tenkrát bylo spousta možností a spousta takzvaných kšeftů. Až teprve po roce 1989-90 těch zpěváckých kšeftů dost ubylo, tak se mě stal i moderátor. A dneska třeba Bolkova 11, což je mužstvo VIP zpěváků, herců a těch osobností, tak tam jsem jenom jako moderátor, protože tyto zápasy já komentuji. Takže nejprve zpěvák a potom moderátor. A k tomu zpívání měl jsi už od dětství nějakou průpravu, jestli jsi chodil na jinou školu umění, nebo jestli jsi u táboráku s kytarou to mastil. Jak to bylo vlastně ty začátky úplný? Začátky byly takové, že můj tatínek, když mě bylo 5-6 roků, tak prostřednictvím mě vydělával si ve vinárně, jako vínko nebo pivo. On mě vždycky postavil mě na stůl a řekl, abych něco zaspíval. No já jsem tam zpíval, samozřejmě lidovky tenkrát, tak já jsem zpíval, že se hory zelenaly, lidi mě tleskali a samozřejmě honorář byl ten, že mému tatínkovi poručili pivo a nebo 2 vína. Tak to mě připomíná můj osud, kdy vlastně naši rodiče, můj tata byl vynález té jukeboxu, protože když přišla návštěva, tak si mě nutili zpívat. Já jsem se tak styděl, že jsem vlezl do Benina peřiny a oni řekli zaspívej, tak já jsem békal z toho peřináku, když jsem to nejde kopli, byla stopka a to konečná. Jako. Tak Valdo, od jukeboxu jsme pokročili k těm kapelám, že předpokládám, že ses exponoval v rámci určitých hudebních těles brněnských, známých či méně známých, tak jaký kapely to byly a v kterých letech? No já bych to začal tím, že jsem začal chodit zpívat do kavárny Máj a tam byly takzvané soutěže Hledáme nové zpěváky. A na to mám takovou velkou historku, že jsem tam jednou přišel odpoledne, že budeme zkoušet s kapelou a já jsem byl asi první, který hrál v Brně na banjo. A já jsem s tím banjem tam přišel a teď vystoupám po těch schodech do kavárny Máj a teď plná kavárna byla lidí a na pódiu seděli nějací lidé za stolkama. A jak mě tam viděli, tak řekli, co tady, pane, hledáte? A já říkám, no jdu do soutěže Hledáme nové zpěváky. A oni řekli, tak vytáhněte si tu kytaru nebo to banjo, co máte a něco nám zaspívejte. Tak já jsem to vytáhl, zaspíval jsem 2 písničky, úspěch byl velký. A potom jsem si dával banjo normálně do toho futrálu a oni řekli, pane Plch, ale to ještě musíte přijít jednou večer, protože toto nebyly Hledáme nové zpěváky a to byla schůze uhlařů tam. No a samozřejmě tyto soutěže já jsem nikdy nevyhrál, ale vždycky jsem měl největší úspěch u obecenstva. Já jsem byl první, který si tam přivedl banjo, potom kytaru a potom dokonce sbor. A když jsem se vrátil z vojny, kde jsem zpíval u vojenské posádkové hudby, tak samozřejmě moje první kroky zamířily na tenkrát Krpoflek, kde jsem žádal o profesionální smlouvu. Udělal jsem zkoušky, no a potom jsem si musel založit kapelu. Takže má první kapela se jmenovala Faraons a tam jsem si poprvé uvědomil, že jako zpěvák už se nemůžu spolíhat na písničky, které zpívá někdo jiný. Takže už jsem šel po lidech, který písničky pro mě skládali. A já jsem měl to štěstí, že v té skupině byl velmi šikovný klavírista, který skládal písničky a který mě složil všechny tehdejší hity, který jsem musel vždycky pravidelně na těch vystoupeních, na koncertních vystoupeních jako opakovat. No a potom, to jsme tam byli 2 nebo 3 roky, no já jsem potom vystupoval v Praze a já jsem jak ze srandy jsem vylezl na sochu svatého Václava, že tam zaspívám jako Sázka. Já jsem viděl, že tam se krásně vystoupám, protože to se tenkrát dělalo metro a já jsem po těch, jak po schodech jsem tam vystoupal, jenže to bylo v tom roku 1971, těžká Husákova
normalizace a jak oni tam viděli někoho na vrchu, na soše svatého Václava, tak už zavolal někdo policajt a ti šli po mně. Oni mě chytli a samozřejmě, když se mě potom vyslýchali, tak tam se vysvětlilo, že to nebyl žádná demonstrace, to byla klukovina v podstatě. Jenže ono to přišlo do Brna, tak na agentuře ten delší ředitel, který si potřeboval spravit posudek, tak se mnou udělal monster proces, mě zakázali zpívat. No a já jsem tenkrát předtím taky vystupoval v Děčíně a tam byly takový ty billboardy, jako cítí se být mužem, přijď k nám, Lapsko-Oderská. Tak já jsem neváhal, mě bylo 21 roku nebo 20 roku, tak jsem tam šel a jezdil jsem rok a půl na Lapsko-Oderské. Já jsem založil další svoji doprovodnou skupinu a to už všechno směřovalo k té muzice country. To už bylo jasný potom. No a seznámil jsem se spoustou pražských kamarádů, nebo zpěváků a později kamarádů, jako byl Michal Tučný, Valda Matuška, já nevím, Karel Černoch, Jirka Výmr, moderátor a bavič, tam Petr Novotnej, Fešáci, Zelenáči. No a potom, když přišla ta doba, rok 88, tak jsem v Brně založil takzvanou country operu, což to byl živej pořad, kde jsem si vždycky bral, taneční pořad, kde jsem si vždycky bral hosty. No a ty hosty samozřejmě byli právě tihleti mý kamarádi. Michal Tučný, tam byl 5krát, Matuška 6krát, Eva Pilarová, Helena Vondráčková, Marka Kubišová, Vašek Neckář, všichni tady ta má generace tam byla. A pokud mluvím o tomto, tak tam byly takové zajímavosti, například Matuška s Pilarovou u mě v mém pořadu country opera po 35 letech zaspíval poprvé Lásku nebeskou. A to bylo v legendární Šelepce, protože s tou country operou já jsem prošel všechny sály, tam, kde to bylo jako pro mě finančně jako zajímavé. Tak jsem prošel všechny. Takže to byl třeba on, Matuška Pilarová po 35 letech. A potom další, když jsem měl 50. pořad, tak tam bylo 1200 nebo 1300 platících diváků a to bylo ve 2 dvoranách IBC. A tam byla taková zajímavost, tam bylo všechno od country, Martinová, Bratři Nedvědí, všechno. A tam jsem to udělal zajímavě, že tam byly 2 pódia v těch halách. A ty pořady, ty 3/4 hodinovky byly vždycky o 20 minut oproti tomu druhému pódium posunuto. Čili když někdo chtěl slyšet pana Suchýho v tom Ačku, tak se 20 minut poslouchal Jiřího Suchého a když potom chtěl jít na Věru Martinovou, tak šel na druhých 20 minut té Věry Martinové vedle. A tam byla ta velká rarita, že tam jako půlnoční překvapení jsme pozvali Karla Fialu, to je legendární limonádový joje. Přivezli jsme mu z brněnského klubu od koňáků koně, tomu jsme nasadili takové gumové botičky, aby neuklouznul tam na té podlaze. No a Karel Fiala jel na tom koni před tím pódiem a zpíval tu jeho písničku So Far To You I Me. A byla sranda, že ty první řady měli VIP, to byli všichni ti generální ředitele, který to sponzoroval ta firma, která tam sídlí, nebudu jmenovat, takže tam byli všichni ti generální ředitele a tam byla taková zajímavost, že ten kůň zrovna, jak byla ta VIP, tak tam zvedl ocas a nejenom belíšky, tam byly plesk. A ředitel najednou vstoupnul a zakřičel na nyní mého manažera, a on tam dělal taky kulturu, na Miloše Bernátka, a křičel: Berny, uklízečku! Kdo to? A do toho zpíval Karel Fiala, So Far To You I Me. Takže hajtra ve Šnekách tam vysadila hnědku především rovnou, jo? A Valdo, ty jsi ten pořád country kapela určitě měl... Country opera měl určitě snahu přenést do televize a do rozhlasu. Podařilo se to v nějaké podobě? Podařilo se to. Já jsem to měl tak strašně vymakaný, že nejprve, když tady třeba v Brně byl Michal Tučný u mě v country opeře, tak nejprve jsme natočili rozhovor pro můj rozhlasový pořad, který jsem dělal 5 roků. Potom ten rozhlasový pořad já jsem doma přepsal na rozhovor pro brněnský večerník.
a bylo to otištěno potom ve Večerníku. A samozřejmě ještě na té country opeře jsme točili živě pro můj televizní pořad, který jsem měl taky 5 roků tam. Takže já jsem to prostě toho zpěváka do mrtě využil. On udělal jeden rozhovor a ten se 4krát objevil ve sdělovacích prostředcích tam. Jak vzpomněl soutěž Hledáme nové talenty, takže si myslím, že i na Hledáme nové talenty nebo podobná soutěž, že tam se poprvé vyskytl legendární Rudínek Kovanda. Určitě máš nějakou historku humornou s Rudínkem. No, mám s Rudínkem, protože Franta Kocourek, který samozřejmě taky propagátor brněnského hantecu, tak ten u mě vystupoval v country v opeře. A tenkrát jsme tam dělali něco kolem toho filmu Balady pro banditu. Takže tam dokonce vystupoval Franta Kocourek, Ivuška Bytová a Míra Donutil. A když řeknu teďkom, jaký tenkrát měli honorář za to, že tam byli, tak to je neuvěřitelné. Doslova tam byli za pár korun a z kamarádství tam byli. No a Franta Kocourku na mě upekl takového Voltera, jak říkáš ty, brněnský máte, že já jsem byl a očekával jsem zrovna Michala Tučnýho. A nejednou přiběhli ti, co tam trhali vstupenky, to bylo tenkrát v kavárně Opera, proto taky country opera, to má ten název. A přiběhli za mnou a říkají mi, Valdo, je tam nějaký pán v klobouku a dožaduje se tě. Já v domě, že to je Michal Tučný, tak jsem tam šel celý rozradostněnej a najednou tam uvidím Rudyho Kovandu, který měl slaměnej klobouk, ty rožky tady měl, nebo to měl tak zvednutý, ale on to měl tak okousaný. To měl někde na zahradě. A teď já jsem se zděsil a Kovanda to byl Ruda Kovanda. On měl kytaru a já mu říkám, Rudo, co tady chceš? A on říká, já tady mám vystupovat. Franta mě to řekl, Kocourek. A já mu říkám, no jo, ale tady je to country, ty jsi zpěvák rock'n'rollovej, ne? A Ruda se tak na mě nevinně podíval a říkal, a country zpívám taky. A tam vznikla právě ta písnička, kterou Ruda zpíval, Sud kulatý ristu pije, tu je kára tentorie, ale v country provedením. Tak to je krásný. A co bys si ještě řekl, že k moderování, protože musíš moderátor Bolkový 11, tak kolik je různě akcí ty Bolkový 11, jak to s tou Bolkovou 11 vypadá, jestli máš nějaké zážitky s Bolkovou 11 z poslední doby? Samozřejmě Bolková 11 ta odehraje za sezónu takových 10 až 15 zápasů a mohu říci, že ty zápasy jsou tak navštěvovány, že kolikrát by nám mohl závodit i prvoligová mužstva. Já řeknu jenom příklad, hráli jsme v Břeclavi a tam na nás bylo 3,5 tisíce diváků. Já jsem se potom díval v pondělí, a toto už je historka stará 10 roků, paž my jsme už aspoň 25 let a Bolkovka. A já jsem se potom díval v pondělí do novin na návštěvy ligových stadionů. A já jsem zjistil, že s těma 3,5 tisícema bychom byli na 4. místě. Samozřejmě na Spartu chodí hodně, tady v Brně chodilo tenkrát hodně, ale těch 3,5 tisíce tam potom byla, myslím, že Příbram a tam bylo 420 diváků tam. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že oni všichni čekají Bolka, ale Bolek s náma, Polívka, jede jednou za čas tam. A jednou se stalo taky, že jsme hráli na Jižní Moravě v Horních Bojanovicích. A s náma jezdil Karel Popelka s hasičem Žízně, což byl ten hasičský vůz předělaný na pivovarský, vozil tam zkrátka pivo. A Karel Popelka, který měl přijet do těch Horních Bojanovic, si to spletl a přijel do 30 kilometrů vzdálenějších Dolních Bojanovic. A on tenkrát to sponzorské pivo tam prodával za 5 korun, když už pivo stálo 25-30 korun. A on tam přijel do těch Dolních Bojanovic, kde se samozřejmě z hodou okolností hrál také fotbal. Teď si tam rozdělal, ten hasič Žízně prodával pivo a najednou, až už to měl skoro to pivo pryč, tak najednou se zeptal, a kolik hraje Bolkova 11? A oni mu řekli, Bolkova 11, tady hrajeme normální zápas tam. Tak Popelkovi naskočili pupínky, zbalil hasiče Žízně a jel v tom horku 30 kilometrů do Horních Bojanovic. Bolkova 11 skončila zápas, tam byly jenom ty stánky s pivem, čili pivo bylo teplý. A všichni jsme říkali, už aby tady byl Popelka. Popelka tam přijel, rozdělala si se Žízně,
chtěl natočit jedno pivo, to zasyčelo, tam nebyla ani kapka. A do dnešního dne vzpomínají v Dolních Bojanovicích na to, že tam v roce 97 točili pivo za 5 korun. Levný škopky konečně taky. Vrátili se do těch dřívějších dob. Jako. A někteří tak byli z toho dopletení, že honem utíkali a hledali průkazky ještě a ROA, že se to zpátky vrátilo. Já jsem myslel, že ještě konvičky, ještě do Domášova. Jako. No a ještě bych se rád vrátil k druhé legendě kolem brněnského Hantecu a už ho teda zmiňoval Frantovi Kocourkovi, jestli ještě nějakou historku s Frantou, nebo s Frantem, jak říkáme my správně, s Frantem Kocourkem. Franta Kocourek je doopravdy brněnská legenda, i když dneska už tak říkají mě. A já to vždycky když to mě řekne ty legendo, tak já jako si na něho, jestli si nedělá čurinu, že třeba nechtěl říct ty vole třeba, jako jo, ale ty legendo tam, to už je zajímavý tady. A Franta je opravdu brněnská legenda, škoda, že tak záhy musel odejít v roce 91 a já jsem se s ním seznámil, když nás spolu dal dohromady básník Jan Novák, kníže brněnské bohémy a s Frantem jsme si padli do oka, že máme rádi srandičky a on jako silák, já jako zpěvák, tak jsme se dali dohromady a já jsem mockrát s ním byl v jednom programu. Samozřejmě ještě do třetice tam byl další zpěvák Radek Retegi. A my jsme jezdili po České republice, já si vzpomínám, že jsme třeba jeli do Milevska, což je v Čechách, a nám vyplivil ten zájezdový autobus, ten s těma sedadlama tam. A teď jsme tam, celá ta skupina, jsme stáli a přemýšleli, jak se tam dostaneme. To byla sobota odpoledne, nebo popolední. A Franta dostal nápad, on zmizel, přátelé, tomu nikdo nechce věřit, najednou tam přijel městský autobus číslo 49 a my jsme tím městským tvrdým autobusem jeli do Milevska. My jsme byli vytřesení, v tom autobusu jsme vyšli ven a ještě než jsme zašli do toho kulturáku, ještě jsme dělali pořád tak. To byl Franta Kocourek. A historka, no samozřejmě, těch historek bylo moc. Samozřejmě nejznámější jsou ty, který vykládá Mirek Donutil. A já jsem takovej chytrej, že jsem to před Mirkem nikdy nevykládal, tyto historky, abych to mohl vykládat jenom já. My jsme třeba jeli na vystoupení a Franta neměl kámen, to je takový ten kámen, který si dával na prsa a Mirek Krejčí, jeho asistent, mu to tam rozbíjel. A jeli jsme do Znojma. Já říkám, Franto, tam za Brnem, na Jižní Moravě, tam kde kdo staví, tam budou do základu se dávají ty velký šutry, tak tam normálně zastavíme a tam si to někde vemeš a pojedeme dál tam. Tak já jsem zůstal v autě a Mirek Krejčí a Franta Kocourku tam zastavili a tam tak 20 metrů, 50 metrů od té silnici byl rozastavěný dům a kupa takových kamení, jako je tady před náma. Kdo ví, jestli to nemáš od Kocourka, ten kamen? Je to on, ano. Mně se zdál být hned povědomý. A já mu říkám, Franto, jděte tam, tak Franta tam šel a teď nesli ten kámen do toho auta. Najednou z dvojky, z pušky, ohromná rána a ozvalo se, vy zasranci jedni, už ví, kdo mi tady krade ten kámen. Kocourek, silák, nesilák, pustil kamen, křičel na mě, Valdo, nastartuj to, jedeme. Oba dva naskočili za jízdy do auta a valili jsme pryč, až ten člověk by nás málem zastřelil. A druhá byla taková, my jsme třeba jeli a zastavili jsme ve vesnici úplně u neznámých lidech. A podívali jsme se na zvonek, kdo tam bydlí, a teď jsme zazvonili a teď nám šla odevřít jedna paní a my jí říkáme, prosím vás, protože tam napsaný Jan a nějaký příjmení, je Honza doma? A ona řekla, no my teď zrovna zabíjíme a on šel vypůjčit něco k sousedu. My říkáme, no my jsme jeho kamoši z vojny, my ho jdeme jenom pozdravit. Pojďte dál. Tak jsme se tam usadili, hned tam byly jitrničky, jelítka, ovárek už tam byl. On se za chvilinku Honzík vrátí tam, ne? Samozřejmě my jsme ho v životě neviděli, tam Honzíka. Za chvilinku dole klaply dveře, on si vyzouval holínky a ta manželka mu křičí, Honzi, máš tady 2 kamarády z vojny. Honza vyštoupil po schodech navrch, zůstal stát jako opařený ve dveřích, protože čučel na 2 úplně neznámý borce tam. Ovšem Franta Kocourku na něho začal hned hálikat. Ty, člověče, pamatuješ tenkrát, jak jsme byli na vojně, samozřejmě od manželky jsme zjistili, kde on na vojně byl. A ty historky jsou všude stejný, jak se utíkalo přes plot nebo dírou v plotě.
Ale Honza za chvilinku byl nejistý, ale potom se do toho zapojil a až jsme potom šli domů, tak Franta mu říká: Honzo, ty jsi stará vojna, až budeš někdy v Brnicku, stav se na provázek, já tam hraju, dostaneš volňácky. On samozřejmě řekl, že tam přijede, ale potom asi jsme viděli, když jsme odjeli potom pryč, jak kulil oči, co za 2 porci tam byli za ním. Dodnež, myslím, přemýšlí a do rána nespí, co tam měl za 2 porce. Tak to je špičková historka, to je celý Franta. Tak já bych chtěl ještě závěrem se zeptat, co chystáš novýho, pak když něco chystáš a jako nějaký vždycky, já říkám, končíme to celý nějakým vzkazem pro tu nastupující mladou brněnskou generaci ohledně Hanteců. Co bys tak jako sdělil nakonec? Tak já, co chystám, samozřejmě tradiční vystoupení, ať už jako country báry nebo country vystoupení. Samozřejmě teď je plná sezona Bolkov 11, toho mám taky dost. Tak. No a samozřejmě, co já si o to očekávám, je to, že na konci září anebo začátkem října v Brně na Šelepce, což je legendární brněnský klub, přijede Olga Matušková se synem Valdíkem a budeme tam křtít knížku. 3/4 té knížky napsal ještě, když byl živej, můj kamarád Valda Matuška a 1/4 dopsala Olina potom, co si zapamatovala, když on to vykládal. Tak tu knížku tam budeme křtít a já když si na to vzpomenu, co mě říkal Matuška, říká, no až ta kniha v Česku vyjde, tak to už nás do Česka nepustí z Ameriky tam. Tak to musí být budou tam nějaký špeky tam budou. Tak to je takový, no a samozřejmě další taková věc, že vždycky pravidelně já vystupuji v muzeu Valdemara Matušky, což je v Jaroměři. A já jsem toho takovým patronem, tak já tam jezdím, pokud je tam nějaká akce, já tam vždycky jezdím a buď to tam moderuju, nebo nějakou písničku tam dám. A oni prozatím už měli 3 akce takový, vždycky jsem tam byl, takže já jsem rád, že to mám. A co se týče tady Brna, no tak co jsem říkal, to je ta Šelepka, potom možná budeme před Vánocema vystupovat na náměstí Svobody, o tom se jedná, protože Brňáci jsou takový zvláštní, že my vystupujeme před Vánocemi na těch vánočních akcích všude možně, jenom ne v Brně. My jedeme do Opavy, do Havířova, Valašské Meziříčí, Velké Meziříčí, Olomouc, ale v Brně jsme ještě nikdy nebyli. Tak já pevně věřím, že kulturní pracovníci Brna nás tam pozvou. A vzkaz mladé generaci je asi ten, že člověk by si měl uvědomit, že v Brně mluva brněnská byl od jak živa brněnský Hantec. A já pořád spolíhám na to, až budeme mít nového, řádně zvoleného ministra kultury. Ten nařídí, že kromě českého jazyka ještě se na Jižní Moravě bude jmenovat Hantec. A že další kolonka na vysvědčení bude brněnský Hantec. A já už vím o 2 učitelích. Nějaký Honza Hlaváček a potom Radek Retegi. No a ty už dneska předal, nebo Radek Retegi ti předal tu štafetu, tak ty budeš nejenom učitel, ty budeš i ředitel školy, tam budeš. No a potom ještě, co se týče mý profese, tak já vždycky jsem říkal na konci svých rozhlasových, televizních a všech pořadů, i živých, že člověk vydrží bez jídla 90 dnů, bez vody 5 dnů, ale bez country a Hantecu ani den. Tak děkuji moc, Valdo, to je pro dnešek všechno. Já se loučím s vašima divákama a těšte se na další díl. Mějte se krásně, nashledanou, zdar jak svině. Zdar jak svině, já se na vás moc těším, až se na sebe podívám v té vaší televizi. Ve Zlatém Slavíku se pravidelně na prvních místech, co se týče pánů, objevovali, myslím, ale 10 nebo 12 roků, 3 jména. První Karel Gott, druhý Valdemar Matuška, třetí Vašek Neckář. A my v Brně jsme do toho chtěli nějakým způsobem zasáhnout. Tak jsme to chtěli změnit. A Franta Kocourků, brněnská legenda, přišel na to, že jak vyjde kuponek, který se musel na korespondiák nalepit, jak vyjde v Mladém světě nebo v Mladé frontě, takže on skoupí v celém Brně z těch stánků poštovní novinové služby, že skoupíme všechny výtisky, které tam ten den přijdou. Předtím jsme udělali akci, obešli jsme všechny sportovce, basketbalisty, hokejisty Komety, fotbalisty Zbrojovky,
basketbalistky Žabín. Zkrátka všechno, vybrali jsme peníze a potom jsme den předtím jsme jezdili po těch stáncích a těm chlapíkům nebo těm ženským vždycky řekli, prosím vás, ani Mladou frontu, která stála korunu, ani nerozbalujte, jenom to nechte tam a my si to, tady máte peníze, máte to zaplaceno a vždycky řekněte každému, že už je Mladá fronta rozebraná. A bylo paradoxem, že ráno dělnická třída nastupovala o 5:30 na šalinu, že pojedou do Huckleberry Finn, strčili hlavy do toho okýnka, chtěli Mladou frontu a babka jim řekla, že už je to vyprodané a oni od po 5:30 otevírali tam. Potom jsme šli na jedno mládežnické středisko a tam s holkama jsme vystřihávali ty kuponky, lepili to na korespondenční lístky, z brněnského telefonního seznamu jsme tam psali adresy a to jsme potom posílali do Prahy. A tam to vypadalo tak, že první místo Ruda Kovanda, druhé místo Karel Góth a třetí Matuška. A to jsme ještě udělali velkou chybu. Tam jsme vůbec jako Gótha a Matušky neměli dávat, aby ty jsme jim dávali zbytečně hlasy tam. Kdyby se tam napsali já nebo Retegi nebo to, tak to bylo lepší. No a najednou co? Nejprve jsme to dali poprvní, tak Kovanda byl na 65. místě. Ve druhém ročníku už byl na 45. Potom byl 25. a potom, když už celé Brno dobrovolně přispívalo, my ze s Kocourkem po Brně a lidi nám dávali 100 a to byly prosím nějaký peníze 100. Když říkali, tady máte 100 až bez Zlatý Slavík, kupte tam na to tam. Tak my jsme to s Kocourkem takhle udělali. A najednou co? Hrůza hruzoucí, Kovanda vyhrál Zlatýho Slavíka. A jelikož všechny korespondiáky byli z Brna, tak Mladý svět, který to organizoval a Kovandu neznal, tak samozřejmě volal na krajský podnik pro film, koncerty, estrády, jestli v Brně znají zpěváka Rudyho Kovandu, že je Zlatým Slavíkem. No bohužel volali ředitelovi, který neměl smysl pro humor, tady a ten ředitel řekl, Ruda Kovanda, to je takový místní blbec tam. Takže oni přišli na to, že Kovanda není teda zpěvák a že to je jenom takový člověk, který teda se snaží zpívat a že to je spíš taková brněnská jenom jako antilegenda tam. A od té doby bylo v propozicích soutěže Mladého světu na Zlatýho Slavíka, že musí být profesionální zpěvák registrovaný u agentury. Takže tak byl Ruda Kovanda Zlatým Slavíkem tam. A my jsme ho samozřejmě, jak bývají tekutí kapříci, tak my jsme všichni brněnští polentéři a osobnosti, tenkrát nebyli VIP, to byli polentéři, takže tihleti jsme ho Kovandy slavnostně před Bohémou na stupně vítězů angažovali právě Rudy Kovandy. A psali jsme Karlovi Gottovi otevřený dopis, ať okamžitě vrátí tenkrát z té doby toho Zlatého Slavíka. Jestli to Karel Gott ten dopis četl, nevíme, ale Slavíka nevrátil. Do dneska se chlubí, že jich má 40, má jich mít 39. A já, když Franta vymyslel toho Kovandu, tak já jsem si vymyslel zpěváka, který se jmenuje Očík Nečas, nebo on je taky mrtvý, Očík Nečas, a to byl jodler. On neuměl zpívat, on dovedl zpívat jenom jodlecí. Lady, lady, lady. On třeba zpíval, včera jsem šel pro mlíko, lady, lady, lady. Prostě to byl jodler Očík Nečas. A my jsme s Kocourkem, když byli takový, ty někdo měl, já nevím, 30, 40 roků a pozval si tam ty z té brněnské bohémy, ty kamoše, tak my jsme vždycky byli pozvaní automaticky Kocourek a já s těma našima borcema tam. Takže samozřejmě on tam byl s Kovandem, já s Otíkem. My, když jsme seděli, tak Franta vždycky, aby Kovanda se nebavil se mnou, tak Franta vždycky trval, že přes ten stůl musela být taková pampundiklová stěna. On vždycky říká, Kovando, nebav se s něma, ty jsi Zlatý Slavík, oni jsou hoveno tam. A Očík pořádá, co on to tam jako tak? Já říkám, Očíku, nebav se s ním, Kovandou. A teď oni zpívali. A začali zpívat, Kovanda začal zpívat rock'n'rolly a měl jeden mikrofon. A Radek Retegi hrál na kytaru. A já jsem tak ždoukl do Otíka a říkám, Otíku, kurva, on tam zpívá, jdi vedle něho a začni mu do toho jodlovat tam, ne? Otík jsem vymrštil, přiskočil tam, ten mikrofon si dal před sebe a říkal, lady, lady, lady. A Kocourek na něho řval, Rudo, to si necháš líbit, Kovanda mu to vzal.
Já zde, očiku, on je vidět slyšet, slíp, Olti mu to vzal. A Franta zařval, Rudo, roztrhej mu tričko. Ten mu roztrhá tričko, normální tričko mu roztrhá, a říkám, Otíku, stáni mu kalopy. A my jsme fakt, to byla taková už ohraná historka, a my jsme chodili na všechny tyhle narozeninové party. To lidi viděli 5krát, 6krát, ale oni byli proti sobě, jak to Karel byl s Matuškou, to bylo houby, jak oni proti sobě tam. A Otík si to nenechá líbit, tam kde pak, tam. Otík byl brejlatej takový, já mám asi někde jeho fotku tam, no Kovanda. A největší sranda byla taky to, že na stadionu měl vystupovat Valda Matuška. A my jsme šli s Kocourkem dozadu, do zákulisí a představit mu Kovandu. A Kovanda měl krásný, měl ten, jak se jmenuje, tady ten žaket, ten galavek, jak? Frak? No takový smoking, měl smoking a jelikož on měl velkou vanu, tak on to tady měl stáhnutý zavařovačkou tady. A vedli jsme ho tam, jako za tím Matuškovejma zakáte ho dozadu do toho zákulisí tam. A Ruda měl motýlka, který měl bílou košilu s fižím, to se tenkrát nosilo, a teď on měl takový blondětý, kudrnatý vlasy, on když nepromluvil, tak on měl takový tlustý ksít oduševněný, on když nepromluvil, tak vypadal jako opravdu jak osobnost tam. A teď jsme ho tam vedli dozadu a teď najednou Franta ho představil a Ruda jenom řekl Kovanda, tak si potřásl ruky. A najednou, co to do Kovandy vělo, asi mu to Kocourek nabulikoval, tak Kovanda se toho Matušky, který byl od jak živa za Gotem druhý, ale to vyhrál Kovanda, tak byl dokonce až třetí, tak ten Kovanda se na něho podívá a říká, Matuško, kolikátý jsi byl ve Zlatým Slavíku? Jen zakoulil těma černýma očima, ty fousy se mu naježili tam. A kluci z KTO do dneška vidím, jak si v té šatně se skovávali tak za kabáty, aby neviděli, že se smějou svému chlebodárci tam.